Další věc, který se lidi obávají v Bulharsku, tak je dostupnost potravin. Samozřejmě, nejsme v Africe, takže tady prostě seženete všechno. Jediný co, tak možná ty obchody nejsou až tak ne jako zásobený, ale že si nevyberete stolika druhů potravin. Samozřejmě záleží, do jakého místa jedete. Pokud se to týká slunečního pobřeží, což je nejoblíbenější destinace Čechů, tak tam je obrovský obchod žanet. Myslím si, že v celém Bulharsku není takhle velký obchod, pokud se nebavíme o obchoďákách, o obchodním centru. Co se týká dostupnosti potravin a různých druhů potravin a potravin, které vlastně třeba ani nikde jinde neseženete, protože je to zásobený speciálně kvůli cizincům a kvůli tomu, aby se tam každý vybral to svoje, tak to opravdu na jiném místě v Bulharsku není tohleto.